A rodíme se jenom jednou. Jako ženy rodíme párkrát za život. Zároveň to, jak se rodíme a jak rodíme, má asi nejhlubší vliv následně na všechny oblasti našeho života. A proto, aby tento neopakovatelný, katarzní, transformační zážitek mohl být tím nejkrásnějším, co pro každou z nás může být, tak jsme pro vás přichystali tento velmi rozsáhlý celiství a věřím, že obsahově celkem unikátní program přípravy na těhotenství a porod. Najdete zde